Kdybys měl říct tři věci, které miluješ na Oerském hradišti, co by to bylo? Mm, tak na Oerském hradišti se mi líbí, že je to vlastně rodinné malé město, kde jsou skvělí, milí lidé a to, že je to všude kousek, všude si dojdete pěšky vlastně a, a, a je tu dobré víno. Jaký byl tvůj první klub a jak jsi se k fotbalu vůbec dostal? Tak můj první klub je FK Lubna, vlastně u nás na vesnici a a jak jsem se k němu dostal, takže vlastně mám, mám, dva starší bráchy a u nás na vesnici se vlastně nic jiného nedělalo, takže byla asi jasná volba, že budu hrát fotbal. Můžeš prozradit, co jsi studoval? <laughs> tak jsem vystudovaný pekař vlastně, no. Takže po konci kariéry se můžeme těšit na Havlasový rohlíčky mimo hřiště? To ještě nevím, to je ještě, ještě daleko, ale máme s manželkou takový, takový nápinky, že bychom si otevřeli nějakou, nějakou pekárničku malou.